Šup, ať na tebe nemusíme čekat. Že paní učitelka to uklízet určitě nebude. Ale dělá. No, ale my máme dneska strašně těžké téma. A já na to jdu sama, protože já jsem si někoho přivezla. Nějaké dva kamarády, moje kamarády. Dneska se totiž budeme bavit o naší vlasti. Vy to asi neznáte. Tak, s vámi hlásíme se. Já totiž nebudu nikoho představovat. Tak, já jsem, jak ve škole jsme velmi okay. Takže pěkně se hlásím a nechci nikoho slyšet. Super. Toto? Krása. Pozná někdo tenhle strom? Smrk. Snad je. Aha. Lípa. Super, protože lípa je náš národní strom. Tady máte ty lístky a tady jsou různé ty plody. Tady je větvička a někdo chce. Já Česká republika. A mapa. Ano, ten mapy, protože Česká republika je strašně velká. Já, kdybych chtěla jít tady, tak musím cestovat 5 hodin vlakem, aby jsem se tam dostala. Ale tohle je zkreslená mapa, takže ona je takováhle malinká, ale nepředstavujeme si, že máme takovou malou republiku, ne, velká, větší. A protože, přesně, a protože Česká republika byla první Československo. A protože, abyste to pochopili, tak jsem pozvala ty dva kamarády, takže Sirté a já pro ní půjdu. Já taky. Tomuhle říká Míša. Já tomuhle Julinka. Tak, a to jsou moji dva kamarádi. Spolukamarádi. A my jsme taky kamarádili se Slovenskem, proto jsme byli Československo. Jenže jak znáte, že chcete každý svou hračku, svoje panenky, taky trošku rozkamarádili, ale jako povídají si, normálně si spolu hrají, jenom jsou každý zvlášť. Proto my jsme se taky otrhli od Slovenska a vznikla nám Česká republika. Ale se Slovenskem máme, jak vy máte společné hračky s kamarády, nebo mluvíte spolu, ano? Tak, tihle dva kamarádi si rozumí. Takže když potkáte někoho z Česka, sice slon asi nebude z Česka, že? Z kama je slon? No, bývá, můžeme ho tam vidět, ale původně kde úplně Afrika. Tak, představte si, že tohle je náš český slon, jo? On je sice z Afriky, já vám to hodně zabavím. A tohle je naše ovečka. A oni se teda rozdělili, ale povídají si normálně. Takže když máme někoho z Česka a ze Slovenska, tak my mu rozumíme. Kdybyste potkali někoho z Ameriky, myslíte, že mu budete rozumět? Ne. A tohle právě máme s těma Slovákama společné, jo? To, abyste věděli, že nebyla první jenom jako hnedka Česká republika, ale že jsme byli Československo. Tak, teďka, počkejte kluci, si objedete každý obrys naší České republiky. Pojedete prstíkem takto po té černé lince a až dojdete do toho místa, kde jste začínali, tak to dáte tomu druhému kamarádovi. A jak to mám víc, aby nám to tak dlouho netrvalo, protože dneska toho máme strašně moc nachystaného. Takže já to pošlu. Důležité je si tady tyhle dva výčnělky dát nahoru, jo? Tak, začneme prstíkem, na start a jedete. A až dojedete do toho začátku, tak to pošlete kamarádovi. Tak já mám ještě třetí, tak dáme hoskám tady. Jak se to stalo? Jak se to stalo, že jsme se oddělili? Protože jsme chtěli mít každý něco svoje. No, protože Slovančani chtěli mít slovenskou řeč. Ano. A my jsme chtěli mít českou řeč. Ale rozumíme si. A nedomluvili
No to je ovečka Sean. Já vím, že má ovečku Sean. Tak. Sean má A já se mezi tím, co tady budeme objíždět tu naši Českou republiku, vás zeptám. Já víte, co je tohle za barvu? Já červená. Super. Tohle? Modrá. Ano. Bílá. Já jenom vyvolám toho, kdo se pěkně hlásí. Tak. A my vytvoříme 3 skupinky. Já mám tady totiž další pomůcky. Tak, já vás počítám a budete počítat se mnou, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tak, 17, to je hodně. Tak, to rozdělíme na 6 dětí. Udělá kolečko tady. Spolu. Jo? Jedno kdo? 6 dětí, šup. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5 a ty jdeš, ne, tenhle půjde k vám, jo? 6. Udělejte si kolečko, malý kroužek. Tak, tady koukám jdou 3 holky, pojďte. A vy uděláte kolečko, jak už s vámi, jo? Tak, udělejte kolečko, jo? Ta mapa tu bude celou hodinu, takže kdo to nestihne, si to udělá individuálně. Tak, do jednoho kolečko udělejte kolečko a normálně si sedněte. Tak, druhé kolečko a třetí. Tam taky. Tak, dávám vám geometrické tvary. Vy je rozstřídíte, jo? Stejné geometrické tvary k sobě, jo? A dáte mi do řady čtverce, do řady obdélníky, do řady trouhelníky a kruh. Jo, kruhy. Jo, tak schválně skupinka. A můžeme na sebe? Ne, vedle sebe do řady. Vy už jste prvňáci, už víte, co je to řada. Pomáhejte si ve skupině. No, všichni pracují, všichni se zapojí. Super, ten prostřední kroužek krásně pracuje. No, pojďte, do řady, jo. Dáte tak, už to máte? Jo. Tak já se jdu dívat. Takže čtverce máte kde, holky? Tady. Ano, obdélníky. Ano, a trouhelníky. K sobě a super. Prostřední skupina dobrý. Tak, vy máte? Toto je co? Ještě chvilku. Musíte dát kruhy k sobě, trouhelníky k sobě a obdélníky. Klidně na sebe. Hotovo. Ne. Kruhy. Čtverce. Super. Tak. Tak, teď oči na mě všichni a na mého Míšu. Víte? Jo, holky, pokud tam vlezete. Když tak pojďme nějak. Tak, a vy oči na mě, všichni mě zamávají mě Míšovi. Tak, v kruhu mi zvednete jeden zástupce, modrý čtverec. Ano. Super. Žlutý trouhelník. Druhý. Ano. Tady ještě jedna skupinka. Super. Bílý kruh. Ano. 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 Poslední. Žlutý obdélník. Aha. Tak. Teď tam mi seřaďte barvy žluté k sobě, červené k sobě a bílé k sobě. Na hromádku, jo? Normálně to na sebe nejde. Tak. Tak, a teďka závod na vás.
přijdete na to, jaký tvar chybí v té dané barvě. Ticho! Všichni se na to podívejte, protože my si to nebudeme říkat, vy mi to ukážete, ale to chvíli. Takže všichni se podívejte na ty tvary v té určité barvě. Jeden tvar chybí, protože vždycky od každé barvy máme 4 tvary, ale v jedné skupině je jenom 3 tvary jsou. Takže teďka, já se budu ptát na barvu, ale budu se ptát jinak. Ne, první se zeptám na tvar, to mě řeknete, takže tvar chybí jak... Obdélník tady. A když se podíváš na tu tabuli, jaký obrázek má tvar obdélník? Pojď ukázat. Normálně se zvedni a pojď to ukázat. Jaký tvar má obdélník? Klidně ho, i kdyby prstíkem, objev. Ano, taky list papíru, super. Ještě vidí někdo? Všichni se díváme, že já se budu ptát, bude to úkol pro každého zvlášť. Super, je to vlajka České republiky. Takže jaký tvar má Česká vlajka? Tady, kluci, pojďte. Jaký tvar má Česká vlajka? Čtveré. Co jsme teďka hledali? Obdélník. Tak. Barvu se nebudu ptát, protože teďka se zvedneme. A která barva chybí toho tvaru, takže víme, že chybí obdélník. A teďka se vás ptám, jakou barvu bude mít obdélník, který tam chybí. A všichni si najdete věc v té barvě tady ve třídě. Teď. Dotknete se, je to jako čas. Tady. Ticho, já se dívám, kontroluju. Bílá musí být bílá, musíte se dotýkat bílé špatně. Bílé barvy se musíte dotýkat. Jo, ty tam máš cedulku, super, bílá. Dobrý. A totiž Míša byl takový nezbedný v té přestávce naší. Tak vám tady schoval vlajky. Udělejte si dvojice, jak sedíte, a každá dvojice najde jednu vlajku. Je tady ve třídě. Tak sama teď. Tak to můžete do lavice a zkusí nám to skládat správnou českou vlajku. Do lavice. Tak to budete vystát. Tak nás. Na místo ve dvojici. Na místo ve dvojici. Tak a ti, co už sedí, tak potichou si tu zvládají tak na místo, já si vás kontroluji pěkně. Tak, já jsem řekla do lavic, kluci. Šup, do lavic. Ve dvojici pěkně. Tak, a já už chodím. Já už se dívám. Tak, vidíme, jak to zvládneme. Tak, musí to vypadat přesně takto. Tak, změna. Někteří z vás ji mají špatně obrácenou. Já vím, jak to musí vypadat.
je dobře. Kluci, jak to bude? No, ještě to. Tady může být Americe. Kluci, super, dobrý. Tak, a já vám dám pracovní list. S těma vlajkami. Ale tu vlajku si teďka otočíte, aby to nešlo vidět. Jo, takže když ji máte poskládanou, tak si ji takto přetočíte. A tak ji schováte. Jo? Tak, všichni schovat vlajku. Tak, tady máte jenom puntíky. Je to těžší, protože tam máte jenom barvy puntíků. Vždycky musíte vybrat tu správnou, která je, tam na to já ji zakryju. Takže pod tou správnou vlajkou vy uděláte černý puntík. Jo? Není vybarvená celá, takže když je tady puntík modrý, tak to znamená, že ten trojúhelníček je modrý. Jo? Tak a potom tady mi vybarvíte správnou vlajku. Jo? Chápete? Tak. Všichni v tichosti, protože nerušíme souseda. Někdo potřebuje přemýšlet. Tak já vám dám každému jeden list pracovní. A už pracujeme. Komu dám lísteček? Už přemýšlí. Která vlajka bude správná? Není to úplně stejné, některé jsou odlišné. Takže vytáhnete si potom modrou a červenou pastelku. Neradíme, on to zvládne. Tak a přetočte si to správně. Tady musí být trojúhelníček. Jo? Ne. Prvně dej kolečko pod správnou vlajku, která je zažila, tak to nebylo lehký. A poté tu poslední vybarvíte, jak jsme ji tam měli. Neuděláš nic. Jenom pod správnou vlajkou udělej černý puntík. A poté vybarví. Tak, a kdo bude mít hotovo, tak já mu dám druhý. Tak, tady máme jednu šipunku. Tak. Druhou šipunku. Já už mám Potřebuješ, která vlajka bude správná. Tady máš červenou. Ne, to je vlastně druhá. Protože si už zbývajíce. Tak, doma tak se mi hlásí, jo? Já půjdu a dám mu možná mu dám další pracovní list. Tady ona se dívá. Ona se dívala a jde. Tady máš tady černý puntík, která je správná. Jo, super. Tak, další šikulka. A tady jenom ten voda to No, tak pod ním uděláte ne, dolů, spodně. Jo? To je vzor, tam máte zadanou. Ne, tady poslední bude tady. Jo, ale se můžeme správně. Už. Poslední, no, ale to tam, že no, není správně. Která je správně? Jaký musí být trouhelný? Jaký máš ten trouhelný? Ano. Super. A která je správná? Super. Tak tady máš druhý list. Tady. Která je správná? Ano. Která je správná? Ano. Která je správná? Super. Tady máme. Která je správná? Ano. Tak. Tady ještě ne. Která je správná? Ano, super. Tady. Ano, tak taky dobře. Kluci.
Správně. Správně. No vy jste šikulové. Tak. Můžeme to dělat prvé? Ještě nic nevyplňujem, protože já jsem nic neřekla. Protože si vás vyzkouším. Máte všichni pastelky? Nebo fixy, to je jedno. Zvedete mi do ruky pastelku v určité barvě, který já znak v té barvě ukážu. Jo? Takže když ukážu třeba modrý trouhelník, tak zvednete modrou pastelku, ano? Tak, známe všichni? Kluci, jak to je? Tak, připravit pastelky. Připravte si žlutou, modrou, červenou. Tak, máte připraveno? Tak, já losuju, jo? Všichni oči na mě. Kluci, jak jste na tom? Dobrý, tak já mám dám pracovní list. Počkám ještě na kluky, já se musím nějakou barvu vytáhnu. Tak, připravit? Co pak mě tam hrabeš? Ty máš pastelku? Červenou. Tak, jedem. Nemluvíme? Já vás vidím. Změna. Tak kterou? Aha. Super. Tak, změna. Já se otočím, za to vidím. Já vím. Tak, teď to bude těžit. Teď pojedeme rychle, jo? Tam za u okna. Jakou mám? Mrkej na mě. Tak. Správně, super. Teda myslím, tak to je. Teď to nebudete vědět. Tak, super. Tak. Máme pracovní list. A já jsem vám říkala, že jaký národní strom je ten náš? Já jsem to zapomněla už. Napojí mi někdo? Lípa. Tak, a vy tam máte na tom pracovním listu ty lístečky, ona je ta který máme na tom obrázku. Tak, a ona má tvar toho lístečku do srdíčka. Ano. Tak, uvidíme, jak to máte. Tak každý si veme tužku a dokreslí jednotlivé lístečky, aby každý byl na tom srdíčku. Tak si pojď se poskamarád. No tak si půjč nějakou, klidně barevně, jenom udělat to srdíčko. No, když budete mít čas, tak jo. Jo, já jsem ti nedala, to jsem ti pozvala. Nesedět. Dobrá, už správně. No, máš to správně. Kluci, a pěkně srdíčko budete psát holkám ty milostné dopisy. Tak ať to umíte. Tak, a ty pracovní listy vám zůstávají, takže si je o přestávce klidně můžete vybarvit, jo? Tak, my se přesuneme, protože hodně z vás je ještě poletlo tu vlajku České republiky. Tak já vám řeknu takovou pomůcku. Když je tady dole červená, tak já si to pamatuju tak, že si představím, jo, že tam je zeď. A zeď asi nepostavíme tady do vzduchu nahoru, jako představa, že to máte zeď na stropě, to asi ne, že? Ne, ale... Tak proto červená barva je vždycky dole, jo? A bílá je vejce. Takže zeď byla vejce. Přesně, anebo bílá si představím jako velkou zeď, ale ta cihla je důležitá, abyste dali tu
červenou dolů a prostředek je jasný. To je prostě modrá. Jo? Tak. A my máme ještě taky státní hymnu. Takže teďka, kdo chce vybarvuje, kdo nechce a chce si to nechat na přestávku, tak se položí na lavici. Ať ho nevidím. Takže schováme se pěkně. Na lavici, ne takto, takhle asi nevydržíš, jo? Takže opřít se o lavici, schovat očička, zavřít je. A já vám něco pustím a zkuste vnímat ten text, který tam bude se zpívat. Já se potom něco zeptám. Tak poslouchej. Okay. Ona je docela krátká. Kde se hraje? Při jakých příležitostech? Na vojně třeba. Taky, ale zvláště při sportovních událostech, ale při jaké podmínce, aby hrála naše státní hymna? Třeba máte zápas Rusko, Česko. Vyhrajeme! A myslíte, že se bude hrát ta hymna? To je naše hymna. Když co musíme, aby se, i kdyby zazněla ten zápas? Zpívat naši hymnu, zpívat naši písničku o Česku. No, my musíme prvně vyhrát, aby se vůbec ta hymna pustila. Tak a jaká byla první věta té písničky? Je to docela jednoduché, protože když se jako tak zeptáte někoho, když přijde. Kde jsi byl? No, byl jsem doma. No a když se ho zeptá, kde jsi byl? A byl jsem u sebe doma, takže to můj domov. Tak jaká byla první věta? Víš? Aha. Aha. Víš? Kde domov můj? Byla první věta. Ano? Takže je to i název té hymny. Kde domov můj? Takže si pamatujte tu pomůcku, že se vás prakticky ptají, kde máte ten domov. Jo, sice vy to máte asi tady v Hradci, někdo v jiné vesnici nebo tak, ale tohle je naše vlastně národní hymna. Tak, dobarvěte si ty lístečky. No. Jo? Ne, jako já mám, že tak, já jsem vám tady na tabuli nachystala nějaké písmena. Protože jsme měli matematiku v tom, geometrické tvary, jaké jsou, řekne mě někdo? A jmenuje se pak kolečko. Jak se jmenuje? Kruh. Takže si to rekapitulujeme. Čtverec, trojúhelník, kruh a obdélník. Barvy jsme měli dneska, jasné? Tak říkáme každý, když zvednu. Bílá. Takže jsme měli kolik těch barev? 4. Tak. Co si myslíte, že bude na prvním řádku napsané? Přemýšlíme a hlásíme se. Bílá. Ano. Budeš mi to diktovat a já to tam budu psát, jo. Takže první písmenko je? B. Hlasuj.
jaké je? Krátké. Je bílá. Nebo bílá. Měkké. A takže tady musím doplnit ještě čárku. Super. Pak je. Aha. A ještě A. A jaké je to A? Je bílá? Ne, bílá. Zase ne. Bílá. Takže s čárkou. Super. Druhý. Ticho. Ne, druhý řádek. Co si myslíš, že tam bude napsané? Ticho. Ona to přijde, až to dá. Ž. Jaká barva začíná na písmeno? Povedeš si, nebo ti máme pomoct? Máme pomoct. Tak, pomoct. Jaká barva začíná na písmenko Ž? Žlutá. Tak, už mi hláskovat, jo? Ž. A teď bude písmenko jaké? Žlutá. Aha, super. Pak to. Žlutá. Jaké písmenko? A jaké A? A ještě s čárkou nebo bez? S čárkou. S čárkou, super. Tak, třetí řádek. Jenom ty nejtěžší, co se hlásí. Pojď si tady. Co tam bude napsané? První nám řekni. Co tam bude? Čím to začíná? Aha. A jaká barva začíná na písmenko Č? Máme ti poradit? Nebo na to přijdeš? To přijdeš. Přemýšlej. Tak. Červená. Budeš mi hláskovat, jo? Postupně. Takže máme. Ano. A poslední. Tak, poslední. To se mi hlásí. Kluci tady. Ano, hlasujme. Ano. Aha. Správně. A jaké A? Správně. Tak, další kolo. Já tu mám takové lístky. Vy se učíte jenom do 10, Breš? To zvládáte? Tak, budu ukazovat číslici a vy mi řeknete, jo, nahlas. Každý zvlášť. Slyšel jsem tady jednu.
čísla správně, ale ty se ještě neučíme. Tak, nakresl nám krásnou nulu. Super. Tak, proč ty číslice a proč to opakovat? Protože někdo z vás, 4 děti, mě půjdou vybrat z číselné řady, kolik písmen má jednotlivá barva. Jenom ti, co se budou hlásit pěkně, a to tady tak krásně rozložím. Tady to i na přeskáčku, aby to měli těžší. A potom si každý mu dám libovolné slovo a on nám to spočítá. Tak. Slovo červená. Půjde vybrat. Pojď za mnou a vyber mi lísteček s číslem, které bude vyjadřovat, kolik písmen v třídě, a taky to zkontroluje, ano? Když ano, tak zatleskáte, jo? Tak, super. Zpátky. Slovo modrá. Víš? Půjdeš? Víš, kolik má písmen modrá? No, ty mobil? Ne, nevíš? Pojď, zkus to. Tam to máš, klidně si to spočítej. I prstem, jestli chceš. Modrá. Slovo modrá, kolik má písmen. Ty si to spočítej, podívej. Já třeba, když to nevím, tak si píšu. 1, 2, 3, 4, 5. Ticho. Tak, vyberný číslo. Kde je ta naše? Tak kolik teda modré je? Kolik jsme napočítali? 5. 5? A kde je 5? Tady. Jo, ukáž na třídu. Tak, dál. Slovo. Počítej si prstem. No, to není díl A. Kde začíná B? Kde je písmeno B? No, nesmí klidně, no. Zkus jenom lehce ukázat. Nebo. Tak, jaké písmeno najdeš? Písmeno číslo. Tak, zpátky. Tak, poslední. A pak se začnou vymýšlet. Pojď. Slovo žlutá. Chceš to spočítat, tak si to klidně spočítej. A vyber. Pak máme ten lísteček od té lípy naší, která je národní strom. A víte, že v divadle, nejsme na stadioně, víte, že se v divadle jenom tleská a neřve. Oni by vás vyvedli a pak byste měli popředstavit. Tak. Tak, slova další. Slovo zelená. Počítejte vzduch, teď to bude těžší, protože nemáte oporu, jo? Ne, počkej, ty už jsi byla. Tak pojď. A pojď mi napsat, ukázat, že jste... Je to dobře? Tak, Bertoš. Další. Fialová. To je těžký, to je hodně těžký. Pak. Že? Co kdybys to měl dobře? Myslíš si, že to máš dobře? Tak to ukáž v třídě. Jestli zareaguje. Ticho, netleskáme, když to je špatně. Tak, třída ti naznačila, že to je špatně. Tak, oprava. Já neboj. Ticho. Nebo budete dolů. Tak, kolik? Tak mám to psát. Podívej. A počítej se mnou. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Líbí se vám to? Ne. Proč to děláš? My se tady učíme. Jo. Myslíš si, že to umíš? Máš slovo šedá. Počítej. Tam. To nebudu psát. Kolik písmen? Ticho. Pšt. Slovo šedá. Kolik má písmen? Víš? Jo. Tak něco zvedni. Třído? Je to správně? Poslední tam už to nechci vidět. Tak. Zlata. Pojď, pomalinku klidně si to promysli. Dnes přijde si bude reagovat. Poslední. Stříbrná. No, ještě nebyl. Pojď. Víš, tak si to zase dostaneš. Tak, to je těžký. A když to uhrneš, mám pro tebe překvapení. Já to vím. Chceš to napsat? Tak počítáme všichni, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A já mám tady něco. Ticho, kdo ví? Tak já ho vyvolám a pošeptám, co si myslí, že to je. Tak, já jdu za ním. Co má to? Ne, to nejde. Já vím. A jaká? Tak, pojď na to. Já vím, co to je. Tak, ještě. Je to řešení. Vím to, co jsem viděl. Já tak. Pojď. A jaký? A jak víš, jakou hodnotu? Tak. Ještě někdo? Já. A co? Pojď, tam. Tak, že už zvonilo, nemám čas oběd všechny. Takže, připravit, dívejte se. Pozor. Mám stříbrnou korunu. Je tam hodnota 1. Tady pod ní je královská koruna. Protože my máme na hradě korunu a ta je svatováclavská. A tady ze zadu je vypsaný, víte, co je tam to zvířátko? Protože my lva máme ve státním znaku. A je tam ještě správně orel tam je. Tak, já musím ukončit výuku. Ty listy jsou vaše, klidně si je vybarvěte, i ty republiky vám zůstanou. Jenom teďka ukryťte ty podprdelníky a kdo mi otvírá a vlajky mi odevzdáte, jo? Vlajky mi odevzdáte. Všema částma.
Holky, usmějte se.